proper road race, and in the true meaning of the word. That was how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean Sea. There's no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in 1929. The faster cars of today, though, ensure the 19 corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever. A 2.1-mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Red Bull. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Daniel Ricciardo starts from pole position today. And starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Hamilton, Kimi Raikkonen, and Leclerc, Alonso, Grosjean, Hülkenberg, and Pierre Gasly, Bottas, Sainz, Williams, and Ocon, Van Dorn, Hartley, Kevin Magnussen, and Marcus Ericsson. And Sergio Perez rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. No heroics into Sandoval, please. We're in amongst the pack and just need to stay. Zdravím vás, já jsem F10 Arena a dneska vás vítám u velké ceny Monaka. To je šestý závod druhé sezony. Si tentokrát přidám více paliva od čokolad, protože minulé nám to palivo výrazně ocházelo, alebo ne. Radši jo, protože i v trénincích jsem hodně ztrácel palivo. Jsem si viděli, tak už 13. místa, velké zlepšení, yes! Takže pane, do svých keců a jdeme už závodit. Všechno žádá bych nedělal žádný blbosti, jsem vyvod. Ty vole, on mě nějakej McLaren trefil. Pojďme se to podívat. To jsou fandol. Ano. Jde to jsou fandol. Tak ten dále zase restartujeme. Jasně, že se... Posunul jsem se na 12. místo. Předkávám se Sainze. Co tady poslá tady Nico Hülkenberg s velkým problémem a taky velký bo... A safety car! A nová strategie. Podle mého názoru ty ultrasovky mají vydrže. Nebo počkat, zajet nebo nezajet do boxů. Má ta zajet vůbec?
temperature is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Asi to zkusím. Je to risk. A v boxech se mnou taky baterý dotaz. Takže mě ukázal se Sainze. A je tam taky asi, to by měl být Sergio Perez. Co to stalo? Vyvěděl jsem se v Grand Hotelu. Za to i za safety car nemohl poznat do zdi. To mám Bota Sainz a měl by to být Perez pořád. Ten startoval z místa posledního. Už se mi dojel. Myslíš, že asi v tomhle kole se jich zajde do boxů? Do prdele! Z nás dojel právě teď. A jsem... Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Green flag. Kamo, kamo, kamo! Tak to je se mám dokoutený. Ta Force India na posledním místě. Takže tady je Sergio Perez. Perezem Leclerc, které musí stát na jeho domácí půdě nepovek. Tak bylo více 6. a teď je 12.
tady tabak a palecký bazén. Ty mi dělali nejvíc problémů v trénincích. Tam jsem měl problémy nejčastěji. Kero nejtěž školy na 12.851. Ještě není povoleno DRS-ko. A za sebou mám Brenda Hartleyho. Kdyby se nevídeš, Brende? Mám popředním přítelem přijdu po kolizi drzné souboji s Bradnem Hartlem. Do prdele! Troll blbej. Jinak, dneska jsem se dozvěděl, že Williams má sezon 2019 potvrdil talentovaného George Russella, který pojede se stavovým číslem 63. Hergog. Na čele oba dva Red Bulli, jak Daniela Ricciarda, tak Maxe Verstappena. A z toho s Hartlem jsou za mnou. A vypadá to na Kevina Magnusena, který jede do boxu. A opět útok Lance Strolla. Ten dokrát je přede mnou. Hartley je už ve zdi. Okay, box, we're adjusting the strategy. Come in this lap. To bych asi další se cikal, ale Hartley už nepokračuje. Hergog! Do píče!
Abych bok po boku zval ten do pase. Tak a flashback zase. Už asi tady v tunelu. Ale no tak. No to je, když se vám stane, že přijdete o čas přítlaku. A strom jíží. Pořadit až na Aničku. Čumře se na 12. místo. Když tady ještě bojili. Šále na Klerkem. Tady se mnou byl taky Esteban Ocon. A poslal mě taky do zdi. Já tohle to asi risknu, že nezajedu do boxů. Ultrasovky nám vydrží, jsem si jistý. Tak a teď už nemám žádný chytrý tlak. Tady se dostalo! Jsem se tady zasekl. Check your MFD for a new strategy option.
single yellow. Safety car. Okay, box, box, box. We're adjusting the... It's Voyager Flare. Safety car in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature, and remember there is no overtaking until the first safety car line. Stay in position until the green flags. Tak, upeč ten vůbec nezvládl. Tak zkusí útok na Marcus Ericssona. A 70 minimálně podle to chvíli, protože Marcus Ericsson. Gino! Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. I don't even know I'm yet. A new strategy is available on the MFT. It might also look PV, yes? Check your MFD for a new strategy option. Tak, teď jsem už mudal i Ericssona. To už je super Iron Bot? Použít. That looked bad. No. All right. Let me know you're all right. Jsem zase na sračku. Jako všechno pírák. Ještě do mě zvrst. Ještě oko nebo to vtos chytaj. Ještě oko to vtos chytaj činným šílem.
Lascio per un sacco così. Check your MFD for a new strategy option. Ty vole, kámo, já už jsem bez předního křídla. Jinak si teďka zvýším přítlak. Teď jdu výrazně pomalu a blokuji. Verstappen teďka zajel nejrychlejší kolo závodu. A okolo závodu, co už mi má dost. No, já to risknu, sice to je jenom 11. místo, ale někdo spolu 10 může vypadnout. Další půsel je tady. Aby jsem urval přední křídlo. Ty vole. Sainz o mě ještě vrazil tady. Jsem zlepšený kilo, ale sobě si urvu pneumatiku. No, brzy jsem později. Myslím, že Bottas skončí. Tady ho máme. Dá nás do zdi.
dostat defekt a teď se to tady celé zašpuntuje. Okay, box, we're adjusting the strategy. Come in this lap. A páče se jako špatně předjíždí. Ten patří v tunelu. Ale co jde po druhé do boxu? Teď tady asi tady startovala z 10. místa. Desítka má také na svý formuli. A už to se obrází forsem. We're adjusting the strategy. Come in this lap. Já tady škupuji celý startový pole. Skoro jsem musel zastavit. Že mám defekt. Check your MFD for a new strategy option. Sakra! Right. Engine off, engine off. A new strategy is available on the MFD. Problém. Dopak to schytal. Protože Pierre Gasly, ano, to. Tak obrází toho, co nám končí.
information on Gasly. They are out of the race. Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. Looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A new strip. What happened? Let me know you're okay. Check your inventory. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Další rány dostávám. A další závina končí. Sergio Pérez. No, já si ještě nedělám nějakou paseku, jezdím okolo spát, okolo napřed. A mákl jsem. Ty vole! Kámo, já jsem přivádí v paseku. Check your MFD for a new strategy option. Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. Už tu blikají modré vlajky. Kámo, Magnusone, to mi musíš dávat defekt. Musíš kvůli tobě mít defekt. Kvůli minus to poradši. Takování a kolizen s Kevinem Magnusenem. A Verstappen je najednou ten vedoucí Red Bull. Jet, no tak jako ne. When you can.
Not gonna. Check your MFD for a new strategy option. Blue flag, blue flag. Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. That will be it there. I'm jumping up on it, okay, out. Alonso, Leclerc. Fire, clean it up here. Já tady, tady dělám místo jeďu, Eriksne! Kámo, Eriksen jde do boxu! A Eriksen zase přijde, ztrácí body! Co to jeho první? Už na Sainze sedl. No, teď už je to stejně jenom mám kolo. Takže tohle to mě tak moc trápit nebude. Hiltner, Grosjean. A Hamilton spadl na 10. místo. Má nucenýma opravama. Tak a hned to končí. Tak hned to končí.
13. první kole. Nás pokračuje už jenom 13. A Max Verstappen vítězí. Tak a to jedem do cíle a to jsou 12. místo, špinavé 12. místo, protože jsem celý závod skoro jel bez předního cíla. Nevím, jestli z toho mám mít radost. No vítězství Red Bull, to už je za tradicí. Co? Tam je Ricciardo na plnice před Maxe Verstappenem? Cože? Tak jsem viděl, že byl to Max Verstappen, kdo vyhrál. A tady se chufám do sebe místo, to mě je řeším bude plněj. Máme Verstappen na třetí! Co to má být? Jaká penalizace? Že Verstappen dostal penalizaci? Ano, Verstappen dostal 5 vteřinou penalizaci a přišel o vítězství. Daniel Ricciardo si tam upevňuje vedení šampionátu. Velkým Ricciardo nás to viděl čtvrtý, Sebastian Vettel pátý, Fernando Alonso šestý, Charles Leclerc, Esteban Ocon osmý, Nico Hülkenberg devátý, Romain Grosjean a desátý, Marcus Ericsson. Jeden bod pro něj. Dvě body. Kvůli mě Sainz a Strolla. Vlastně já, Sainz a Stroll, jsme se vnitř ztráky od Jana Hieda a nedojeli Hamilton, Ocon, Magnussen, Pérez, Gasly, Bottas a Hartley. No, reputaci si vůbec nezískám. Moji osobní, já jsem tady jezdil, ale chci se vám omluvit a tuhle tu jízdu. Oba filmové si prohodili pozice. A on se posunul na 7. místo. Leclerc před Magnussenem. Fanon a Ericsson se posunuli z body. A pes byl Esteban Ocon, Ben Hartley, Lance Stroll a Pierre Gasly. Pár konstruktérů je McLaren přes First Indy na 5. místě. Okay. No, jestli mě čekal jsem. Ale není to žádná chyba. Your battle got a bit heated, didn't it? Kam, ty vole, sport, já se zvířu sportsmanship. No, nechci snižovat nikomu reputaci. No ale ztratí reputaci, ale snažím se to získat.
taká vyhraná rivalita na Markusem Eriksonem. Jen 22 bodů disciplinární rekord, dostal se spoustu varování. Splní taky týmový cíl, vyhraná rivalita. Je to přes 2000! No, snížená reputace, blíže klavu veterán. Byli výsledek, ale špatně vybojovaný. Tak. A to tam přijde? 1, 4, 5 a 2, 0, 9, 0. I recommend we could go for something like this. Takže udělat to tady s brzdama. Napak. Bude čas na difuzor. Jsem rád, že mám z aerodynamiky dobrou mráku. Doufejme, že se do Francie nic neposede. Jsem s tím asi novou převodovku, ještě s tím pojedu třetí trénink a až pojevka se pojedu s novou. Máme za sebou 6 povinných závodů, ale ta převodovka to vydržela. Takže paní, já se s vámi už po tom chvíli loučit, děkuji, že jste se dívali, já zatím nasedanou.